Tak jdeme. A ty... Ty kdo teď? Oště, tak pojďte. Pojďte, jdeme. Lidi, dávejte lajky a my jsou podívejte se. Tak jdeme hoši, tak dneska budeme natáčet duchy, dívejte, co dneska máme. Takže dneska musíme tady projít celý les. A potom natočíme. A potom budeme ještě do baráku a tam budeme taky. Tak dneska musíte dávat 100 lajků. To by bylo. To by bylo. Dívejte lidi, dívejte. Hejde, to je můj. Neříkej prostě slova, to může dát ban. Tady to bývá. Kde? Tady. Ty vole. Počkej, semka. Tam je mrtvola asi. No je to je tam. Simu, to je tam. To je tam duchy. Hame, Jan. Hej, to. To je můj tata. Tak lidičky. Tady to bývá, kam nemá. Pojď tam. Tady to bývá. Tady to někde bude. Ty vole, ty pičo. Tati, pojď za náma. Tati, pojď za náma. Otevři to. Jo. Pojďte lidi, musíme jít dál. Tati, pojď za náma. Tak mejním to. Toga. Pojď jdeme. No dneska to bude jenom krátký video, ale ještě uděláme dlouhý. Takže dneska to asi bude všechno. Dávejte lajky a videa a odběry a my se vidíme od dalšího videa.